Ahoj, nebo dobrý den, vítám vás u našeho turistického pořadu, který tentokrát zavítal do obce Mariánské Hračice na Mostecku. Právě tady se koná už 12. v pořadí Mariánská pouť, která slibuje program pro všechny věkové generace. Tak se na to jdeme podívat. Historie obce Mariánské Hračice jako poutního místa sahá do 13. století. Po vyplenění osadského kláštera hledali poutníci útočiště a našli ho v kostele právě v Mariánských Hračicích, kde vystavili milostný obraz bolestné Matky Boží. Každoroční poutě pak doprovázela celá řada zázraků a vyslyšení poutníků. Tradice poutí byla zrušena v roce 1945 a v Mariánských Hračicích byla obnovena v roce 2007. Dějištěm poutí je barokní kostel Panny Marie Bolestné, který byl postavený na místě staršího kostela. Jeho stavba byla zahájena v roce 1698 a dokončena včetně ambitu byla o 20 let později. Co stálo za obnovou tradicí mariánských poutí v roce 2007 tady v Mariánských Hračicích? Tak bylo samozřejmě po určitém období, kdy tomu bývalý režim nepřál, navázáno na duch tohohle poutního místa a ve spolupráci s farností místní jsme vlastně se rozhodli, že obnovíme pouti tohohle poutního areálu. Kolik dalo práce to celé zorganizovat? Tak dneska už je to trošku rutinní práce, protože to děláme 12. rok, ale samozřejmě přípravy trvají od ledna, takže je to víceméně záležitost 3/4 roku. Kolik peněz vás stálo to krásný počasí, který je to svět? Za to jsme letos neplatili nic, ale díky panu farářovi a mojí mamince, která říkala, že se usilovně modlí celý týden, tak nám to takhle krásně vyšlo. 12. ročník Mariánské poutě zahájila symbolicky mše svatá. Poté byl kostel Panny Marie Bolestné po celý den zpřístupněný návštěvníkům. Odpolední program pak nabídl rytířské klání na koních. Za námi je rytířský turnaj. Kolik skupin historického šermu se na něm podílelo? No, tak jsou to dvě partie. Je to Petra Fiedlera z Horní Vsi, ty dělají tu jezdeckou část, a skupina Lepu z Libochovic, ta dělá ten pěší buhurt. Co mimo toho rytířského turnaje tady k vidění? Tak máme tady sokolník, je tady dobové ležení, jsou tady dobové tance, je tady možnost ukázek dobových her pro děti. Na hlavní scéně se o zábavu příchozích postaral mimo jiné 14-letý Ondra, který předvedl své umění na akordeonu. Nechyběl ani fakír, harmonikář nebo flašinetář. Přítomné hodně pobavila robot show, do které byli zapojeni i diváci. Mariánská pouť nabídla spoustu stánků, buď s občerstvením nebo s oblečením. Nechyběly ani řemeslnické ukázky a děti mohly celý den řádit na kolotočích. Prostor v programu dostali také tanečnice Kankánu a pak už téměř hodinu bavil přítomné multifunkční umělec a bavič Šimon Pečenka, který spolu s Janem Rosákem přidali humorné příběhy. Další účinkující Pavel Novák mladší představil sérii písniček svého otce a nezapomněl přidat i skladbu Nádherná, se kterou kdysi v hitparádách právě jeho otec bodoval. Na pódiu ho vystřídali valštinští trubači a pak už se na vystoupení chystala hlavní hvězda večera Olga Lounová. Ahoj Olgo. Ahoj. Jaký je tvůj vztah tady k tomu regionu, potažmo k Mariánským Hračicím? Jako tady, přímo tady jsem nikdy nebyla, ale v regionu jsem byla hodněkrát, mám tady ráda lidi, mám tady celkově ráda jako tu krajinu, protože je to tady moc krásný, občas je to samozřejmě trošku zničený, ale jako jinak se mi to moc líbí. Tady hned za rohem je šachta, jaký je tvůj vztah k hornictví? Dobrý, tak já jsem kousek od Stráže pod Ralském, tam se těžila dlouho železná ruda, takže já si myslím, že to je jako tvrdá práce, ale jsou to hrozně fajn lidi. Tak to je jediný, ale tak já myslím spíš jako ty továrny tam potom vzadu, jo, že mě ani ty lomy, ty mi tak nevadí, nebo doly a tak. Takže naopak mám ráda, jsou to dobrý chlapy, pořádný chlapy, a těch je dneska málo. A já jsem slyšel, že jsi měla s jedním z vysoce postavených horníků nějakou příhodu. Jo, tak to je, ano, to je pravda, jsem tančila, tady jsem se zahákla za
takové dírkovaté triko a zůstala jsem takhle u něj chudáka zaháknutá, až to odnesl knoflík z uniformy hornické. Jo, mi to docela líbilo, pojďme kam. Jo, tak. Nemá se za co zahákat. Jo, ale... Seš ginekolog amatér, nejde ti o to, zda ti dám, či nedám. Seš ginekolog amatér, to není vášeň, pro tebe je to věda. Tak do mě vědecky obrátíš vědecky a ukážeš mi koordinaci směr. Seš doktor, brzo přebolí to. Olga Lounová přidala i autogramiádu a zatímco někteří čekali na podpis a selfiečko, ostatní už věnovali svoji pozornost Vláďovi Hronovi. Letos to vypadá, jako kdybychom mu byli v patách. Opět je to on, Láďa Hron. Láďo, ahoj. Ahoj, ahoj všem. Je to bezvadný, že se zase vidíme, člověče. Teď se vídáme docela často. Přesně tak, já jsem to právě teď taky říkal, že jo? Rozumíš? Radvanec, Mariánské Radčice. Tak. Samír, Radvanec, no? Mariánské Radčice. Člověče, příště se potkáme v Praze. Nebo v Rumburku, nebo v Liberci. V Liberci, jasná zpráva. Na co se můžou lidi těšit? Samozřejmě na spoustu písniček, bude legrace, doufám. A protože jsme přijeli už z jednoho představení, tak jsem takový napumpovaný, víš? No taky napumpovaný prachama, že jo? Je to práce jako každá jiná. No je to tak. Hele, já bych teda ukončil tenhle ten rozhovor stylově, protože nemáme moc času, že jo? Za námi je pouť, Karel Gott, přijela pouť. Přijela pouť, no a já blout. To víš, jo, a Luďa, kdyby tady byl, tak by řekl, já chci cukrovou vatu, já chci to, já celý život šetřím, já nežeru, no já se... Can't look in her eyes, she's out of my league. Just a fool to believe I have anything. 12. Mariánskou poutě zakončil Ohňostroj a my už se těšíme na další ročník akce, která pro příchozí chystá zajímavý program vždy v polovině září. Tak sledujte stránky obce, ať to neprošvihnete. All this stupid